Jeli jsme ven, jako, jak se vidí tabulka utkání, to bylo jako tam o záchranu, že tam hrozí, že bude padat více manšaftů. No, takže měli jsme před zápasem stejně bodů, no, tak jsme sem přijeli hlavně neprohrát, no, kdyby se povedlo, chtěli jsme zvítězit. No. Bohužel zápas skončil remízou 1-1, myslím, že to utkání bylo nahoru dolů, nás podržel taky golman, pochválil, chýl tam 3 góly, tam o to možná při tom gólu, co soupeř vyrovnal, tak kdyby to tam vyrazil víc, tak to nemusel dojít, ale jinak tam zachránil. Zase na druhou stranu my jsme taky měli šance, něco jsme tam nedali, no, tak, no, tak když to vemu takhle, tak nějak celkově, myslím si, že ta remíza asi zasloužená. No. Tak myslím si, že jsme viděli zajímavý, rychlý utkání. Soupeř přijel posíleno o hráči z druholigového kádru, což si myslím, že pro naše hráče byla správná motivace. Myslím si, že jsme tady dneska ty body ztratili, i když jsme prohrávali to utkání, nakonec s tím bodem můžu být spokojený. Jediný, co bych dneska na svým hráčům vytkl, tak je prostě produktivita, s kterou se potýkáme už několikátý zápas, protože si myslím, že jsme si vytvořili tolik šancí, že jsme dneska měli zvítězit a zbytečně jsme se pak strachovali i o ten bod a poslední 10 minut jsme se trošku dostali pod tlak, ale svým způsobem, i když je to jenom bod domácím utkání, tak hráče musím pochválit, protože se prezentovali dobrým výkonem a jsem na ně svým způsobem hrdý, protože tady měli dostatek hráčů z druholigového kádru a ten rozdíl prostě nebyl vidět. Tak určitě dneska to byl těžký soupeř. Hrajeme o záchranu a to ano, bylo to vyrovnaný. Vyrovnaný to bylo na obě strany, jsme měli šance. Samozřejmě šance jsme neproměnili. A takhle o záchranu se nehraje, no. Musíme hrát hlavně zezadu a proměňovat šance. No, tak utkání jsme měli ve svých rukou. Náš jediný problém je, že neproměníme 100% golový šance, který jsme měli minimálně 5. V takovém zápase, kde se jedná o důležitý body, bychom to měli proměňovat a za ten výkon, který jsme předvedli, bychom si zasloužili vyhrát, protože ty šance, když jsme aspoň polovinu proměnili, tak bychom si tady nechali 3 body na motorletu. Jo, no, tak asi nás moc není, fáčku tam mají přes 20 lidí, jo, takže tam nás, vždycky nám tam něco dají, jako ty, co nehrajou, si se trénují s nima, ale jako chodí rád za nás, no, takže to vždycky, co nám dají, tak nás tak nějak je 12-13, takže podle toho, no, teď máme 2 zápasy za sebou doma, čekají nás, teď máme tu Bčkovou sérii, čeká nás Meteor Viktorka, no, tak říkám, chtěli bychom aspoň 4 body z toho získat, no, z těch utkání. No. Tak samozřejmě máme Ačko, který hraje vyšší soutěž, ale to teďkon mělo i svoje problémy se zraněnýma hráčema, aby dalo sestavu dohromady, kdy museli chodit i kluci od nás jim pomáhat. Tak doufám, že pokud se ta sestava i ty výsledky u nich stabilizují, tak určitý hráči by nám mohli být přínosem a uvidíme. Protože ono ne vždycky, když hráči přijdou z vyšší soutěže, tak jsou přínosem, ale dneska ty hráči, kteří za nás Ačka byli, tak přínosem byli. Bohužel třeba Ondra Měská, až mi ho bylo líto, protože se ocitl ve 4 čistých golových šancích a neproměnil ani jednu. Ale jinak s přístupem a zrovna jsem byl naprosto spokojený z jejich strany. Od venku určitě je tam spokojenost, no, ale neměli jsme dostat ten gól. No. Naše proměnění a šanci je šílený, ale co se týká boj o záchranu, dneska jsme hráli doma, doma by se mělo vyhrávat, měli jsme na to, aby jsme vyhráli, měli jsme dost šancí, bohužel se to nepovedlo, naštěstí jsme aspoň vyrovnali, ale pro mě jako osobně a pro náš mančaft si myslím, že to je ztráta dneska.